14 dnech se o slovo opět hlásí letošní mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport. Kolotoč se roztočil na okruhu Circuit de Saint-Croix, kde triumfovali Nick a Derek. A druhý závod měl být ještě zajímavější. Jelo se totiž na legendárním německém okruhu Nürburgringu Nordschleife. Tahle trať je opravdová asfaltová ikona, okruh má téměř 28 km a proto se jelo jenom 5 kol. Dost netradiční závod, ale o to napínavější a zajímavější a nástrahy Nürburgringu Nordschleife jsou schované v každé zatáčce. A já spíta chybuje, a já spíta chybuje, tak ty si to přivolal, ale úplně na jinou stranu barikády. Tak. A ještě více se všechno znásobilo tím, že závodníci si museli připravit strategii do puntíku přesně. Volba pneumatik, počet zastávek v depu, aby nedošlo palivo, tohle všechno se teď řešilo daleko důkladněji než kdy jindy. Nemluví o tom, že pneumatiky se na tomto okruhu hodně ojížděly a přilnavost mizela doslova každým kilometrem. No a karamboly přicházely. No ale podma. To je ono, to je, vidíte to před sebou, můžu a zkusíte to víc a už je to tam. A pojďme už na jednotlivé závody. Opět se 30 hráčů rozdělilo do dvou skupin. V lobby A se o zápletku postarala už samotná kvalifikace, ve které úřadující šampion a vítěz prvního závodu Nikita Mojsov s přezdívkou Nick kvůli technickým problémům nedokončil svoji jízdu a odstartoval tak do závodu až ze 13. pozice. Druhé kolo bylo právě tak odstartováno a z prvního místa nám vyráží Timmy. Vedle něj potom Jack Daniels, který se snažil dostat, ale nepodařilo se mu to nakonec. Nick se ale celkem brzy prodral ze zadních pozic až na druhou příčku, i kvůli tomu, že někteří jeho soupeři chybovali a často končili v trávě. Před ním už tak byl jenom Daniel Plíva, a.k.a. Jack Daniels, borec, který se dostal do mistrovství České republiky až dodatečně, ale stále udivuje. Dan předvedl skvělý výkon, mistra České republiky udržel až do konce závodu za sebou a po minulém bronzu na Nürburgringu vyhrál. Dojíždí do cíle a zaslouženě vyhrává. Amerikánská gratulace. Tenhle závodník tak rázem patří mezi největší favority. Pojďme ale také na lobby B. Tam byl opět favoritem Jaroslav Drha, neboli Derek, který si vyjel v kvalifikaci pole position a v samotném závodě si pak dokráčel pro druhé vítězství v sezóně. Derek zaslouženě projíždí cílem pod šachovnicou vlajkou a vítězí. 21 vteřin pak ztratil druhý Mario a za ním si pro bronz dojel těsně Frosty. Herní svět a simulátory ale nejsou jen záležitostí nějakých gamerů. Virtuální závody táhnou i reálné jezdce a třeba i ty motocyklové. Mladá generace prostě na PlayStationu vyrostla. Když jsme byli menší, tak jsme s Filipem dozrávali, ale už nás to opustilo. Občas si sem zajdem zajezdit na volanty, ale jezdíme asi to, takže Gran Turismo jsem nikdy nejezdil. Od té doby vlastně, co jsem měl loni ten závod, tak Gran Turismo jsem nehrál ani jednou, takže bude to hezký dneska. Ale jezdím hodně asi toho Korzu vlastně, ale na profi simulátorech to mě baví hodně. Každopádně jinak Gran Turismo jsem nehrál dlouho. Ano, Filip Saláč, účastník šampionátu MotoGP v kategorii Moto3, už byl hostem jednoho z našich dílů také loni v první sérii mistrovství České republiky. Teď ale nesoupeřil s těmi nejlepšími hráči. Rozdal si to se svým kamarádem Oliverem Koenigem, který se letos představil v superbajcích v kategorii Supersport 300. Já si myslím, že Oliver pro mě bude jako hodně jednoduchý soupeř, takže já si myslím, že vyhraju. Svůj závod jeli s Porsche na Red Bull Ringu, pro oba velmi známá trať. Určitě mi to pomůže, ale trať znám moc dobře i Oliver, takže myslím si, že si to spolu rozdáme, budou to dobrý boje a myslím si, že kdo přežije, tak vyhraje. Trať znám, ale v tom e-sportu ty tratě jsou přece jenom o trošku jiný, než to je v reále, ale znám to a jsou tam dobrý brzdní body, kde Filipa budu moc vybrzdit, takže se na to moc těším. Konec špičkování, pojďme si říct, jak oba kluci dopadli. Jeli dva závody a aby se nahádali, tak každý vyhrál po jednom. Tenhle minisouboj se tak bude muset rozseknout někdy jindy. Z druhého dílu mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport je to vše. Příště zavítáme do Itálie. Třetí závod se totiž pojede na Lago Maggiore. Budeme se zase těšit u dalšího souhrnu.